Petře, vaše dlouhá zápasová pauza skončila ve Zlíně. Jak jste se cítil na ledě? První třetinu se musím přiznat, že jsem byl ztracený chvilkama, ale pak jsem se do toho dostal. Kluci mi pomohli, takže jsem se cítil výborně potom. Byla to velká úleva, že už konečně můžete naskočit do zápasu? Jo, určitě, protože to bylo více jak měsíc a už jakoby na tu hlavu to bylo těžké a chtěl jsem se vrátit. Zrovna se mi nedařilo, takže pomoc jakoby tomu týmu a fakt jsem rád, že se takhle nějak dokupy a že už můžu být na ledě. Jaké to bylo sledovat z hlediště ty, jak jste sám říkal, neúplně povedené zápasy? Tak nemůže být celá sezona prostě skvělá, že prostě přijde období, kdy se moc nedaří, takže já jsem bral jako saky do pohledu a spíš mi bylo jakoby, můžu říct jako líto, že těch kluků, že prostě jsem viděl jak Makaj a třeba prohráli o gól nebo nějak smolně, takže to mi bylo spíš jaký líto těch kluků, no. Vy jste říkal, že to bylo náročné na hlavu, jak jste se tady zabavil nebo jak jste se udržel v pozitivním myšlení? Hodně těžce tady, no, tak jako musím říct, že Chomutov je hodně malý město, ještě jsem tady našel nějakou zábavu, kterou bych tady jako mohl provádět ve volném čase a tak s klukama tady se spoluhráčem jsme chodili hrát třeba Xbox nebo takovéhle věci, no a do začátku jsem vlastně nemohl tohle, nemohl kvůli tomu otřesu, že, takže to bylo těžké, no, tady v té situaci. Pomohlo vám nějakým způsobem, že jestli se například už máte s podobným typem zranění zkušenosti? No, moc nepomohlo, jako mám s tím zkušenosti, už mám několik za sebou tady těch úrazů, ale že by mi to tak pomohlo, prostě to probíhá pořád stejně, no, jako nudím se doma v zasnuté místnosti a nemůžu nic dělat, takže takhle to nějak prožívám vždycky. No. A je to třeba i tak, že po těch předchozích zkušenostech je člověk opatrnější a opravdu dbá na nějaké ty výsledky testů a podobně, aby něco neuspěchal? No tak já jsem na sobě cítil, já jsem to zkoušel po 3 týdnech vlastně jí zkusit na led a prostě to nešlo, já jsem se musel přidržovat mantinu, protože jsem pořád točila hlava, takže já jsem cítil, že nejsem fit a vlastně na testech jsem byl 2krát, pak už doktor řekl, že už můžu začít pomalu cvičit, takže jsem do toho šel fakt hodně pomalu a to prostě bohužel tohle nejde ani uspěchat, no, jako já nejsem typ, který by třeba bych hrál s naraženou nohou nebo takhle, takže jsem to zkoušel jakoby urychlit, ale prostě tohle to nešlo, no. A je to třeba i tak, že maličko řeknu frustrující ten pocit toho, že v běžném životě je to v pořádku a pak přijde zátěž a najednou zjistíte, že to stále nejde? No já bohužel jsem to měl i už v běžném životě, že jsem prostě ráno vstál a točila se mi hlava, takže tohle to bylo i pro mě docela nový, potom po těch 4 nebo 3, co jsem měl předtím otřesech, takže tohle bylo pro mě nový, takže já jsem cítil už od rána, že to prostě je špatně, no a pak když se to začalo zlepšovat, tak to bylo špatně, že jsem šel na led, už jsem doufal, že se vrátím, ale stoupil jsem na led a roztočila jsem hlava, musel jsem prostě slízt, no, takže to bylo trošku frustrující. Vzhledem k tomu, že jste se vrátil ve Zlíně, předpokládám, že pro vás asi reprezentační přestávka taková velká výhoda, abyste se do toho dostal ještě víc? Já musím říct, že jsem byl připravený. Jsme s Peťou Švělíkem jsme tady cvičili, předtím už snad 14 dní skoro, takže po téhle stránce jsem byl fakt připravený. Já jsem něco zhubnul, takže fakt mě to překvapilo, jaký kondici jsem dokonce byl, že to bylo dobrý.